Ústecký kraj. Brána do Čech i vašich srdcí. Návštěvy hradů a zámků miluju, ale přiznávám, že pokud jde o ty severočeské, tak moje znalosti trochu pokulhávají. Znáte to, jedete na dovolenou na Moravu nebo do jižních Čech a tam zběháte kdeco, ale to, co máte kousek od domova, vlastně neznáte. Třeba Stekník, tam jsem nikdy nebyla. Proč bych na něj určitě měla vyrazit? To mi vysvětlí ta nejpovolanější, tedy kastelánka státního zámku Stekník, Jana Zajíčková, která je dnes hostem dopoledního expresu Českého rozhlasu Sever. Dobrý den. Dobrý den. Tak pojďme nejdřív všem, kteří jsou na tom podobně jako já, říct, kdeže Stekník vlastně najdeme? Tak Stekník leží nedaleko Žatce, jsme asi 4 kilometry od tohoto města, mezi Žatcem a Postoloprty a jsme vlastně umístěni v takové krásné, neobvyklé chmelové krajině, která od roku 2023 je dokonce zapsaná na seznamu světového přírodního a kulturního dědictví UNESCO. A povedlo se teda zapsat i náš zámek, což si myslím, že je úžasná věc. A v podstatě není jako problém nás najít, protože opravdu jako odbočíte z hlavní silnice a najednou se ten zámek jako vyloupne v tom zeleném moři a protože je červený, má červenou fasádu, na kterou určitě také dojde řeč, tak ho určitě uvidíte. Já jsem se dívala na vaše stránky a vypadá opravdu impozantně. Je mi líto, že jsem ho nikdy neviděla na vlastní oči. Kdybyste mě chtěla přesvědčit, že mi stojí za to se k vám vydat, tak jaký by byl ten hlavní přesvědčovací argument? Tak, jak už jsem zmínila, nacházíme se v krásné krajině, která je opravdu neobvyklá. A potom vlastně máme krásně zrestaurovaný hlavní prohlídkový okruh. Zámek obklopuje nádherná zahrada, která je také dost netypická, protože se jedná o italskou barokní zahradu postavenou v terasách, ukončenou dole takovým parterem. A vlastně i tato zahrada je velkým lákadlem pro návštěvníky. Můžu říct, že která zahrada v Čechách vydělá skoro 1 milion přes návštěvnickou sezonu. Takže my jsme tu zahradu osázeli růžemi, hlavně teda popínavými růžemi, které vlastně šplhají po těch až 6metrových opukových zdech. A některé z těch růží jsou staré odrůdy, které překrásně voní. Lidé si tam často zavzpomínají na dětství, na mládí, na babiččiny zahrady, kdy prostě ty růže opravdu tak až mýdlově jako voní. Zároveň v tu dobu voní jasmín, voní lípy, takže návštěvníci často říkají, že jdou k nám jak do nějakého parfumeria. Takže jako mají z toho i takový ten věm, prostě ten čichový. A myslím si, že jsme takový stále si držíme jako zámek takový dojem skoro rodinného zámečku. Často se návštěvníci ptají, jestli jsme opravdu státní zámek, že se snažíme k návštěvníkům být velice vlídní a zdravíme a vítáme a velice se jim věnujeme, takže myslím, že i tohle je velká devíza, která láká návštěvníky i opakovaně se na zámek vracet. Máme návštěvníky, kteří přijdou za sezonu i 8krát. Hezké. Chápu, že tedy nejste takový ten turistický stroj na prohlídky ve srovnání s těmi nejprovařenějšími zámky v České republice. Jak dlouhá je historie zámku Stekník? Tak vlastně tak jako každého památkového domu začínáme někde ve středověku, v hlubokém středověku, kdy tam byla tvrz, vlastnili ji kaplířové ze Sulevic, to byla stará česká protestantská rodina, která potom v době stavovského povstání o svůj majetek přišla. Pak ho drželi Aldringenové, Pissingenové a další prostě rody velice krátce. Až v roce 1681 už pohořelou tvrz kaplířovskou teda koupil bohatý žatecký měšťan. Často se uvádí, že byl jako měšťan a pak byl povýšen do šlechtického rodu. On po matce byl ze šlechtického rodu, takže byl tak jako napůl. Sám pro svůj rod získal šlechtický titul a vlastně vystavěl tam takový barokní zámek a nejspíš tam už založil i základ té terasovité zahrady. Ve druhé polovině 18. století pak za jeho vnuka Jana Františka byl zámek rokokově upraven a později ho drželi další rody. A poslední majitel, co musím říct, už tady, tak byl pan Gerald de Tender, švýcarský konzul, který vlastnil zámek do roku 49. Tak a my jsme se dostali přesně do té fáze, kdy já jsem se jakoby odstla na tom prohlídkovém okruhu.